Dobrý den, ahoj z Městské knihovny. Já vás všechny zdravím a předpokládám, že chcete vědět, jak zní svět. Tak to jste na správné adrese, protože naši dnešní hosti, japonská malířka Hiromi Ogata a její český manžel Pavel Janšta, vám to poví, protože spolu přivedli na svět stejnojmenou krásnou knihu Jak zní svět, o které se dneska budeme bavit. Já ještě než jim předám slovo, Hiromi už nám ji ukazuje, děkujem. Tak jenom pár technických informací, protože jsme v Teamsovém prostředí, tak ikony jsou na liště dole na obrazovce. Máte tam ikonu kamery a mikrofonu, na které když kliknete, tak si kamery a mikrofon vypnete. Já bych vás o to požádala, a to z důvodu toho, abychom měli co nejčistší přenos a vzájemně jsme se nerušili svými mikrofony. Samozřejmě v momentě, až vás vyzveme k nějakým případným komentářům nebo dotazům, tak si mikrofon můžete pustit, případně i kameru, ale úplně ideální je využít chat, který má takovou bublinku jako za ikonku, do kterého můžete svoje dotazy případně psát a já je našim hostům budu tlumočit. A v neposlední řadě bych vás chtěla informovat o tom, že z celé akce pořizujeme záznam, který bude později umístěn na YouTubeovém kanále knihovny, takže kdyby vás nějaké okamžiky zaujaly, chtěli byste se k ním vrátit, tak tuto příležitost rozhodně budete mít. Tak to je ode mě z dětského oddělení zatím všechno a předávám slovo Hiromi a Pavlovi. Užijte si to. Krásné odpoledne. Zdravíme vás srdečně z Vodňan. Moc nás těší, že se takhle s váma můžeme vidět v onlineovém prostředí. Zároveň omluvte trošku naše nervozitu, protože to máme premiéru dneska v onlineovém prostředí Teamsu, tak snad to společně takhle zvládneme. Tak, a jak už nás Štěpánka uvedla, chtěli bychom vám dnes přiblížit naši knihu, která zní, jejíž název zní teda, jak zní svět s kocourkem kosmosem. A vydali jsme ji loni před Vánoci, společně s nakladatelstvím Artmap a se všemi těmi, kteří nás podpořili na Hit-Hitu. Za to moc děkujem. A teď už se do ní pustíme společně. Tak nejdřív vám ukážu, jak se otevírá. Budu být jedné křídlo a druhé křídlo. A takhle se začíná. Okolo nás vždycky něco nějak zní. Třeba když kočka mňouká ňá, rybka šplouchá paša paša a písek na pláži je příjemně sara sara. Jsou zvuky, které se slyší, některé se ale neslyší, za to se vidí nebo cítí. V japonštině se všechny tyto zvuky popisují slovy, ale nejenom v japonštině, můžeme to dělat i my dneska. Tak, a jak jsme říkali, že kočka dělá ňá, tak asi všichni víte, to se vás ani nebudeme ptát, jak dělá taková česká kočka. Tak můžeme si to říct všichni najednou, česká kočka dělá mňau. Přesně tak, máte pravdu. A potom tam bylo něco o tom, že kocourek dělá paša paša. A tady v knize se můžete dočíst, co takové paša paša znamená. A je to jako když jemně kopete při plavání nohama. A nebo to, což by vám mohlo třeba připomenout české, jak to zní, když plavete ve vodě a kopete nohama. Ano, ano, šplouchy šplouch, máte naprostou pravdu. A Hiromi listuje dále knihou. A v knize vidíte, že kocourek kosmos dělá mnoho různých věcí ve vodě. A právě to paša paša, tak tady vidíte pod kocourkem, že tam plavou i rybičky.
tak ty rybičky mohou dělat svými ploutvemi paša paša taky. Ale když kocor, který je trochu větší než rybička, kope nohama při plavání, může znít baša baša. A tohle všechno se v knize dočtete díky takovýmto okénkům. Vždycky na tom křídle té knihy máte všechny různé zvukomalebné situace a takhle, když si otevřete, tak vidíte přesně tu situaci a můžete si teda dohledat, jak se to řekne. Zároveň tohle to všechno je jenom inspirace pro vás, protože to, jak ten zvuk vyjádříte, tak to opravdu vyjádříte jedinečně. My to říkáme i jako zvukomalebně, tak to řeknete vy. A zároveň i v knize jsou různé otázky, které vás můžou navést, přemýšlet o nějakém zvuku. Jako například, jak zní podle vás moře? Nebo jak byste řekli to, když ležíte na gauči a nechce se vám nic dělat? Tady máte Kocourka kosmose, můžete se dočíst v knize také inspiraci, jak se to řekne nejen v japonštině. A zároveň bychom chtěli zdůraznit, že celá ta kniha, i to naše dnešní setkání, je taková škola hrou. To znamená, že na jednu otázku může být spousta odpovědí. A každá odpověď je správná. Každá odpověď je vaše. A nyní teda, jak už vám říkala, tak připravte si teď svoje prsty. A připravte si čep. Protože nyní vám něco nějaký zvuk vám nyní pustíme na hlas. Snad jste ho všichni slyšeli. Ještě jednou ho pustíme. A my bychom vás poprosili, jestli byste mohli napsat ten zvuk, který slyšíte, do chatu, jak podle vás zní. Tak prosím, napišme to do chatu, zkusme to. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, ahoj. Ahoj, Pájo. Zdravíme srdečně do Chelčic a také vás poprosíme teď v rámci kooperace, tak jsme pustili takovej zvuk, tak pustíme ještě jednou, aby ještě jednou pustíme. A poprosili bychom vás, jestli byste mohli napsat ten zvuk, jak zní. Že vidím. Tak vidíme už kikiriki, to je skvělý, ano. Kikiriki. Skvělý. Ale bacha, máme tady slovo, které zní kakaha. Aha. Originální. A taky zní koko. Ano, můžete to určitě ukázat takhle krásně i na obrazovku. Tak, moc děkujeme za tyhle ty podněty. A kdyby vás to zajímalo, tak my vám teď ukážeme v knize, jak se to řekne japonsky. Tak, opět tady vidíme vaše nápověda. Tady je okýnko. Tak to v japonštině je kokekoko. Takže přiblížíme. Ano, rozpoznali jste to všichni skvěle. Byl to kohout, který dělá kokekoko, ale také kikiriki. To možná známe, ale bacha, kakaha nebo koko. Takže máme tady mnoho rozmanitých kohoutů. A nyní, protože už nějakou chvilku sedíme,
Tak bychom vás teď poprosili, jestli byste si nemohli stoupnout. Stoupnout takhle u vás. Tak a stojíte a trošku se teď jako rozhejbeme. Jo? To znamená, uvolněte ruce, takhle ramenama se zatočte, hlavou zatočte. Možná trošku vyskočíme takhle. Obstaň. Tak, skvělý. A teď, až řekneme teď, tak se všichni otočíme doleva. Uděláme rychlou otáčku. Takže teď. A udělali jsme, doufáme teda, že vám to takhle vyšlo, teď jsme udělali takový pohyb. A my bychom vás teď chtěli poprosit, abyste ten pohyb, který jste udělali, tak abyste ho opět do chatu, nebo nám to ukázali třeba na obrazovce, popsali vlastním slovem. Napište do chatu, anebo napište to na papír a ukažte na obrazovce, jak byste popsali to, že jste se takhle otočili vaším slovem. Případně si zkuste pohyb zopakovat, kdyby vás nic nenapadalo, tak normálně vstaňte a otočte se. A jak byste popsali ten pohyb? Oho, už tady. Ano, Čeřovský mají skvělý. Je to pravda, je to nečekaný. Je to pohyb, už to nevydává zvuk jako ten kohout. Tak když to slovo nikdo nikdy neslyšel, tak to je úplně v pohodě. Je to prostě vaše slovo. Tak, žuch a bum, tak to bylo velká otáčka, skvělý. Zároveň další slovo máme tulu. Super. A pokud vás teď nic nenapadá, tak to vůbec nevadí, od toho je tady ta kniha, abyste měli, a výborně. Tady ovšem máme, tam je tolik š, že to ani nelze teda vyslovit, takže to je š. Tak tam vidíme, že to jsou opravdu velké otáčky. A teď bychom vám rádi chtěli ukázat, jak... Inspirace. V japonsky se obecně říká kururi. Ano. A tady vlastně vidíte, že kocourek Kosmos, hlavní hrdina příběhu, má takhle zatočený ocas. A tady se můžeme dočíst v tom okýnku, které vás tam navede, co to znamená kururi. A kururi je, když se člověk, jako v tomhle případě my, otáčí kolem své osy. Otočili jsme se kolem do kolečka. Ale to samý může dělat třeba i ocas kočky. A nebo maminka, když takhle balí miminko do zavinovačky, tak to je vlastně ten samý pohyb. Takže různé situace, ale může to být žuh bum, anebo š, anebo tulu, anebo jakkoliv jinak to vymyslíte. A teď prosíme ještě jeden takový třetí příklad do třetice všeho dobrého. A tady bychom vás chtěli poprosit, protože většinou teď sedíte doma, jestli byste si nemohli donést něco příjemného, hebkého, chlupatého. Může to být třeba váš oblíbený plyšák, třeba takovej méďa, anebo jestli máte třeba nějakou deku nebo polštář. Příjemný polštář. Tak vám dáme teď chvilku, prosím, dojděte si proto. Dojděte si proto pro vaši oblíbenou věc. Ano, skvělé, vidíme. Když tak klidně, aby jsme si mohli i takhle vidět, kdo má ty různé věci, tak si klidně zapněte video, jestli můžete, a ukažte nám vaše věci, co máte.
Aha, kočka. Tak krásná kočka, plešáky vidíme. O, i plešovou kočku vidíme. A vidíme ježečka, polárního medvěda, jestli to říkáme dobře. Ano, tamhle vidíme výborný plešovej strom. O, skvělý, skvělý. A tady úplně nějaká huňatá, krásně huňatý, možná plešák. A tamhle vidíme pravděpodobně svetr nebo deku. No tak, teda to máte tolik krásných, příjemných, huňatých věcí, to je úplně hrozně příjemné. A teď, prosím, tu vaši věc takhle jako přibližte k vaší tváři. Trošku jako přivřete oči. A teď cítíte, jak je to takové příjemné, hebké, hladoučké. A my bychom vás teď poprosili, abyste to, co cítíte, abyste to napsali. Napsali do chatu, jaké je to vaše slovo. Tak počkáme. Výborně, máme tam první slovo, které je ňuch, ňuch. To je dobrý. Čiu, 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 čiu. A také šimravé, ano. To, že to slovo ještě nikdo nikdy neslyšel, to je právě ten moment. To je to vaše. A arvhm, skvělý. Tam úplně člověk tu jemnost a tu příjemnost to úplně takhle cítit. Tak, takže moc děkujeme za všechny ú a ňuch ňuch a ťu ťu a všechny šimravosti a hm a taky aha, arhm. A případně, kdyby vás ještě něco takhle napadlo, takhle pro tu inspiraci, co to takhle je, tak to klidně ještě napište. Nemusíte využít pouze chat, můžete klidně i to napsat na papír a ukázat, aby to zaznělo. Tak, skvělý. A teď vlastně jsme si řekli, že teď proběhla taková úvodní 20-minutovka. A možná by vás v jejím závěru ještě zajímal právě ten obrázek z knihy. A představte si, jaké zvíře teda tam vystupuje. Snad vidíte dobře. Tak to zvíře, které teda má v ruce a... Počkat, tam vidíme podnět. Výborně, je to heboučké. Oh, heboučké. Děkujeme, děkujeme. Takže to je krásné. A když si přiblížíme tady tu, tady ten roh knihy, tak tam vidíte, co za zvíře? Rozpoznáváte to? Gorila. Jo, je to gorila, výborně. A ta gorila tam má v náručí malé gorilče, nebo gorilátko, nebo vlastně ani nevím, jak se to řekne. A když si zase dohledáme tady v knize okýnko, tak vidíme, že i tady nahoře je v okýnko gorila a tam se to řekne fuka fuka. Takže když je to něco příjemného, heboučkého, nějaký pocit, a nemusí to být třeba jenom polštář nebo peřina, ale může to být třeba i čerstvě upečený chleba. Tak jedno slovo pro inspiraci, může to být fuka fuka. Fuka fuka. Tak. A teď jsme se chtěli zeptat, protože teď jsme vám ukázali trošku princip knihy. Těch situací je tam samozřejmě mnohem víc. Můžete se k ním vracet kdykoliv chcete a zkoušet si objevovat. A teď jsme se vlastně chtěli zeptat, jestli nemáte nějaké otázky vy na nás, že cokoliv by vás zajímalo, je to moje autorka a
tak nás vlastně jakýkoliv váš dotaz bude, tak rádi přivítáme. A možná Štěpánku poprosíme, kdyby nám řekla, jak to funguje. Takže pokud někdo bude mít dotaz, může si pustit mikrofon a kameru a dotaz může říct napřímo, anebo ho může napsat do toho chatu, pokud chce zůstat skrytý, a Hiromi s Pavlem ho zodpoví. A já toho využiju, že jsem u mikrofonu a budu mít hned první dotaz. Mě nesmírně zaujal formát té knihy, tak jsem se chtěla zeptat, jestli vychází z nějaké japonské tradice. Protože aspoň co já vím, tak v české literární tradici zase až tolik, jako máme krásné nové knížky, ale knížky, které se takhle různě rozkládají, úplně v našem fondu na dětském oddělení nemáme. Tak bych se na tohle chtěla zeptat. Děkuju. Ano. Tak já se to pokusím přiblížit. My jsme opravdu v tohle tu knihu, tak když jsme o ní přemýšleli, tak jsme ji chystali 3 roky. A nebylo to tak, že bychom se inspirovali nějakým vzdáleným formátem z druhého konce světa. Ano, samozřejmě jsou tam ty zvukomalební slova, které normálně se vymýšlejí. Takže to, co teď my děláme trošku v rámci workshopu, tak v japonské konverzace je to úplně běžné. Ale ten formát jsme se snažili najít, protože ta knížka je pro české čtenáře. A nechtěli jsme tam vysloveně napsat, že když je něco příjemného a heboučkého, že to je fuka fuka a takhle to je. Protože pro někoho z vás je to ťuťu, pro někoho jiného je to ňuh ňuh, pro někoho je to pro někoho je to heboučké, nebo šimravé, nebo arm. A to všechno je v pořádku. To všechno vlastně funguje. A proto jsme vlastně vymysleli společně s grafickým designérem Mírou Hárovníkem takovýhle systém okýnek. A můžeme teda rovnou říct, že to je vlastně originál docela, že jsme si nejdřív jsme se snažili to přiblížit, jak by to vlastně mohlo fungovat. A jsme si samozřejmě vědomí, že to není klasická knížka, která se takhle snadno prohlíží. Ale nám to přijde důležitý, že i to objevování světa, jak zní svět, tak to občas třeba chvilku trvá, nebo je to takové dobrodružství. Tak i na takové dobrodružství bychom vás chtěli pozvat v rámci té knihy. Jo, takže ten obsah je tradiční z Japonska, ale tento var jako formát jsme zamysleli s grafikem jako pro tu knihu. Ano, ano. Děkuji za odpověď. Já kouknu do chatu. Zatím nic, tak vyzvu naše účastníky, ať se ptají, protože já když tak dotazy mám ještě. Ale nechci brát prostor, tak se na chvilku odpojím a klidně se někdo přihlašte. Tak se nám hlásí, tak Pacička může se ptát. Zapnout mikrofon, ano. Mě by zajímalo, že různý ty, když jste vymýšleli ty zvuky, tak to bylo docela těžké, a když jsem to psala do toho chatu, tak mi trvalo dlouho, než jsem něco takového vymyslela. Aha, rozumíme. Je to, měli jsme dát, je to i pro nás poučení trošku více času, ale zároveň my jsme tohle spíš brali jako takovou pozvánku, že to, že vás to třeba nenapadlo hned, nebo vás to napadne vlastně až teď později, tak to do toho chatu napište, ale zároveň vlastně ta knížka existuje a můžete si to hledat, kdykoliv budete mít chuť. Prostě třeba jedna z těch otázek, kterou jsme tam teda třeba dávali, tak jak to třeba může znít, když je spousta koček na jednom místě? A nebo jak to třeba zní, když chodíte po listí? A možná to jsou jako takové otázky a my bychom rádi vás pozvali na to, aby člověk vymýšlel ta slova a nejenom u toho, co vydává ty zvuky. Ale když jste dělali ten pohyb, tak ten pohyb taky ve vás něco dělá a můžete také objevit svůj zvuk. Takže berte to spíš jako pozvánku. Dneska to určitě není workshop, ale když byste chtěli mít takový workshop, kde bude víc času, tak na to vás ještě pozvem.
Tak děkujeme za odpověď. Jestli někdo další se bude ptát, tak určitě má prostor. Chvilku počkáme. A pokud ne, já bych se chtěla zeptat, Hiromi, jestli nějaké české citoslovce, protože ty slovíčka, která vytváříme, že spadají do toho okruhu citoslovcí, jestli nějaké tradiční české citoslovce jí překvapilo v češtině? Ono má to. Možná já taky potřebuji čas, nějaký čas to Tak já mezi tím, aby Hermi měla čas přemýšlet, tak trošku odpovím oklikou. Nebo oklikou, je to, a bude to i trošku pozvánka na workshop, který dělá Písecká sladovna. Protože u těch zvířat jsme slyšeli, že kohou dělá kikiriki a v japonštině je to kokekoko. No a jak byste třeba vyjádřili, nebo tak, třeba v japonštině se zvuk prasete. Jo, to mi překvapilo, že třeba v češtině krávy dělají bu bu, ne? Ano. Ale v japonštině prasata dělají bu bu. Ano. Takže jako pro mě to bylo zajímavé, že ten stejný zvuk, co dělá krávy, jako slyšíme nebo vyjádříme trošku jinak, co oni dělají, ne? Ano. A krávy v Japonsku dělají obecně mo. A právě v tom workshopu, tam to nebude jenom čeština, japonština, ale tam se třeba můžete dozvědět, že kráva, že prase v němčině dělá oink, oink. A v češtině dělá prase jak? Chrocht, chrocht. Přesně tak, chrocht, chrocht. A nebo ještě nějak jinak taky? Výborně. Tak to je krásný zvuk a jak vidíte, každý jazyk to říká úplně jiným způsobem. Já bych jenom chtěla upozornit na dotazy v chatu, jestli je přečtete nebo je mohu přečíst já. Jak moc se v Japonsku používají tyhle zvuky během řeči a jestli jsou pevně v japonštině daná nebo záleží na mluvčím? Já si myslím, že během řeči. Jakože, no, docela často, třeba určitě jedno, nebo asi určitě 10krát za den, myslím. I když to neuvědomujeme, protože to je opravdu pro nás část jako konverzací, nebo jak to mluví, jako abychom popisovali, že nějaký takový ty slovo, co jsem dala do té knihy, jsou opravdu takový obecnější slovo, který opravdu běžně se používá. A skrze toho se jako vyjádřuje cituji. Tak jako docela hodně. A určitě to třeba někdo chce použít hodně specificky, protože má nějaký specifický cit a to chce jako vyjádřit přesně. Takže tohle už záleží na jako koho, kdo to mluví. Ale ty slovo, co jsem tady dala, tohle je opravdu hodně běžně. Jako. Takže nevím, jak to jo. Během dětí, ale je to takhle dobrý. Je to takhle dobrý a jenom krátce doplním, že je to zároveň tak, že to dospělí i děti to úplně běžně vymýšlejí nová slova každý den. To znamená, že je to taková, není to taková speciální věc, co teď děláme. A možná druhý moment, naše čeština, i když si to neuvědomujeme, tak ten jazyk, co používáme, vznikala úplně stejně. Tak, vidíme další dotaz. Proč jste zrovna vybrali kocorka? Je to nějaké zležité zvíře v Japonsku? V Japonsku asi je to
Vůbec ne, kočky asi v Japonsku je to samé jako v Čechách, že obecně ty lidi mají rádi psi, anebo kočky, anebo někdo obojí. Takže to je takový oblíbený zvíře, jako blízký jako lidi, ale ne, že, jako, že má nějaký speciální význam, ale když jsem mi napadlo, že je to zajímavé, že jsem všimla v Čechách, že opravdu my Japonci použijeme takový slovo hodně běžně a v Čechách není, ale já mluvím česky tady v Čechách a když chci vyjádřit takový věci, tak nenášla jsem v češtině takový vyjádření a proto jsem se ptala Pavla a já jsem všimla, že tolik máme v Japonsku. Tak mi napadlo, že udělat tu knihu a tehdy jsme, jak tady bydlíme v jižních Čechách, tak na zahradě byl kocor, kterého má naše neteř. A on se jmenoval Cosimo a to bylo pro mě poprvé mít kočku jako doma, nebo kocora. A mě inspiroval, jak on pohybuje a ty ocásek různě dělá, tak mi přišlo je chodní ukázat takhle skrze kocora, protože opravdu je hodně takový bohatý, jako ty různě dělají. A zároveň je hodně takový blízko s lidmi, proto mi přišlo dobrý dělat jako hlavní hrdina. Tak, a ano, tak snad jsme to takhle trošku kocourka kosmose přiblížili. A ještě teda, jestli by vás cokoliv zajímalo, klidně se ptejte. Když tak mikrofon, když tak... A proč vás napadlo udělat knížku? Protože jako od dětství pro mě kniha je hodně takový jako blízká kamarádka, nebo blízký kamarád. A já jsem chtěla vždycky udělat knihu. Protože pro mě kniha je hodně, jak to může, takový jako existence, jako kniha je pro mě hodně speciální. Taky jsem ráda jsem malovala a ráda jsem taky psala dlouho, tak můj sen byl udělat knihu. No. A já rovnou navážu. Tady za sebou vidíte, za náma vidíte obrazy. A to jsou obrazy, které teda Hiromi namalovala. A některé z nich, vy, kteří tu už knihu máte, tak to znáte z prvního dílu knihy. Ale některé ty obrázky, tak ty jsou úplně nové, protože Hiromi teď pracuje na druhém dílu, na pokračování knihy s kocourkem kosmosa. A tady nahoře, já to možná trošku přiblížím, abyste to viděli, tak co vám to připomíná, tahansten? Hřiště. Jasně, hřiště. A jak vidíte, jsou... A co ještě? Park. Ano, super. A zároveň tam vlastně trošku můžete vidět krásně kvetoucí stromy, což jsou japonské třešně. Říká se jim sakury. U nás zatím není tak hezké počasí, tak ještě to tolik stromy nekvetou. Ale právě dnešním workshopem nebo dnešním setkáním to nemusí končit vaše setkání se zvukomalebnými slovy, protože máme pro vás jednu soutěž, které se můžete zúčastnit a mimo jiné tam třeba vyhrát i Hiromi knížku nebo záložku nebo jiné věci. A ta má právě téma, jak zmíjat. Ještě nám to připadá ta město.
Pardon, Prosím. pardon. Ještě jednou, prosím. Ještě jednou. Omlouvám se, teď jsme nerozuměli dotazu. Můžeme ještě jednou? Obrázek se ukazoval, nám připomíná město. Město vám to připomíná. Jasně, ano, ano. Je to určitě, je to v Japonsku, ale připomíná to, je to takový místo setkání, že tam je tradice, že lidé, celá rodina jde pod ty rozkvetlé stromy, pozorujou je a společně mají takový piknik, jídlo, pití v přírodě. Tak. Já bych měla ještě jeden dotaz, týkající se toho hit-hitu. To je takový zvláštní způsob, jak přivést knížku na svět. Mohli byste nám to aspoň ve zkratce přiblížit? Děkuju. Určitě. My jsme vnímali samozřejmě u této knihy, že to není obyčejná věc, takže dlouho jsme to chystali. Zároveň poté, co jsme oslovili několik nakladatelstvích, tak nakonec jsme se rozhodli, že založíme naše nakladatelství HIP, Hiromi a Pavel. A samozřejmě, když vydáváte takovou knihu, tak potřebujete nějaké finanční prostředky. A navíc my jsme totiž, to celý formát této knihy, který vidíte, tak je poměrně pracný udělat. Není to takové standardní. Takže každá stránka má svoji formu, která se musela vyrazit. A my jsme chtěli, aby ta prodejní cena knihy nebyla tak velká, protože když by se reálně sečetly všechny náklady, tak by to možná bylo trošku drahé. Takže jsme poprosili, na podzem jsme dali výzvu, kdo chcete podpořit tuto knihu. A je to v rámci, říká se tomu takový anglický výraz crowdfunding, ale v zásadě je to to, že kdokoliv může přispět, například na knihu, nebo na záložku, na pohlednici, ale přispěje předem těm tvůrcům, v tomhle tom případě je to kniha. Aby mohl produkt vzniknout, tak lidi před tím koupí nebo podporí přispěje. Ano, jako ano. Částku, aby vůbec jako ten produkt mohl vzniknout. A určitě to neděláme takhle jenom my. Když se podíváte na stránky hithit.com, tak se tam spousta zajímavých knih nebo jiných akcí. A určitě toho to můžeme doporučit, že většinou je tam ten projekt představen a vy se můžete rozhodnout, jestli něco takového chcete. A když teď plánujeme ten druhý díl, takže bychom opět na podzim chtěli hit zopakovat. A samozřejmě budeme rádi, pokud vás to trošku oslovilo, tak budeme rádi, když byste třeba i v téhle formě vznik druhého dílu knihy podpořili. Tak, na lišti vidíme, že tam nemáme úplně dotaz. Tak já mám takový návrh, že bychom vám teď pustili dvě upoutávky, které trošku nabízejí možnost, co dělat, ať už s knihou nebo s tímto tématem. A pokud vás během těch dvou upoutávek, které jsou velmi krátké, napadne cokoliv, by vás zajímalo, tak se klidně zeptejte. Jo? Takže já teď tady najedu. A počkejte. Dáme plochu. A jeden. Vidíme. Může to být činnost, může to být zvuk toho, jak zní třeba příroda, jak šumí tráva, jak šustí les. Šusty. Šusta. Mě by zajímalo, jestli víte, jak dělá kůň, jaký zvuk vydá. Jak to byste uměli? Tak si představte, že vy jste malíři slov a malíři zvuků. Bylo děti skvělý. Mějte se pěkně. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme taky. Tak. Snad nás teď zase dobře vidíte. Pokud ne, tak Štěpánku poprosíme.
o roztažení na obrazovku. A teď jste viděli takový workshop, který běží. A ten pořádá sladovna. To vám potom ještě ukážem. A je možné se ho zúčastnit ať už jako veřejnost nebo v rámci školní třídy. A nyní, protože už zase sedíme nějakou chvilku. Pavle, já ti jenom poprosím, omlouvám se, technicky do toho vstoupím. Musíte přestat sdílet nyní. Aha, omlouvám se. To je v pořádku. A až přestanete sdílet, tak já vás znovu připnu na obrazovku. Aha. Mm-hmm. Ano? Se, jak vidíte, nejsme tak znalí. nejsme tak znalí. Dobrý, už jste připnutý, všichni vás vidíme ve velkém. Děkuju. A teď bychom vás chtěli pozvat, aby jsme se všichni mohli, kdo teda chcete, podívat na sebe. Tak nyní to zkusíme, jak jsme předtím zkoušeli vymýšlet slovo a udělat vymýšlet slovo. Tak teď to uděláme obráceně. My řekneme slovo a vy podle toho uděláte pohyb. OK? Takže nejdřív bychom vás poprosili, kdo chcete, tak si zapněte vaši kameru. Tak. Skvělý, vidíme vás různě, výborně, výborně, tak. A Hira mi řekne slovo. Nejdřív ho budete poslouchat, potom ho řeknete ještě jednou a uděláme ten pohyb. Jasný? A potom vám prozradíme podle knížky, co to bude. Takže Hira mi teď kouká do knihy. A já se přiznám, to taky neznám, takže se budu hejbat, uvidím, co to bude. Takže Hira mi řekne to slovo, ještě se nedíváme. Takže Hirčan? Mm-hmm. Jurari. Takže Hira mi řekla Jurari. Promyslete. Zavřete trošku oči, řekněte si nahlas pro sebe Jurari. Co by to tak mohlo být? A teď řekneme Jurari a uděláme pohyb. Takže Jurari. Jurari. Výborně. Takže, jak vidíte, docela různý pohyby jsme udělali. A jestli vás to zajímá, tak vám teď Hiromi prozradí, o co jde. Jurali. Můželi. Jurali. To je pohyb, když se člověk či nějaká věc jedno zachýbá ze strany na stranu. Takže když si představíte, že by se takhle Jurari kývalo ze strany na stranu. Zkusíme to? Jurari. Takže tento pohyb, když takhle povlává ve větru, je Jurari. A to je třeba i kočičí ocásek. Ano, vidíte? Jurari. Takže takhle dělá kočičí ocásek. Je vám to výborně, tak to zkusíme ještě jednou, jestli to je v pohodě. Tak zkusíme ještě jedno slovo. Tak další slovo. Furi, furi. Takže furi, furi. Zase si ho řekneme. Furi, furi. Trošku promyslete, co by to furi, furi mohlo být. Tak. A až teď řekneme furi, furi, tak to všichni uděláme. Takže furi, furi. Furi, furi. Furi, furi. Furi, furi. Ano, super. Tak, jak vidíte, krása, máme to úplně rozmanitý. Ano, tam ještě se připojila jedna slečna. Jo, takže furi, furi, výborně, výborně. A teď opět nám to Hiromi prozradí. Tak, furi, furi, může být. Tak, furi, furi. Počkat. Viděli jste, nebo furi. Počkat, já vám to přiblížím. Furi, furi. A to je, když se něco, například ocas, vrtí ze strany na stranu. Takže to je trošku jiný pohyb, než jsme předtím měli tu Jurady. Ale když si představíte ze strany na stranu, že krutíte bokama, takže je to furi furi, je něco takového. Jo? Takže vyzkoušíme furi furi. Super, super. A protože jsme teď před počítačem, chceme se trošku hejbat, že jo? Takže ještě jeden pohyb zkusíme, třetí, který by vás mohl snad zaujmout.
A mezi tím určitě, jak se takhle různě hýbeme, tak vás třeba napadne nějaký dotaz nebo cokoliv. Jak si myslím. Tak, přemýšlí. A nebo případně můžeme třeba zkusit, jestli vás napadl nějaký, a nebo dáme ještě prostor vám, jestli vás napadlo něco jiného, když se takhle hýbete než furi-furi. Klidně si zapněte mikrofon a řekněte nám něco jiného. Třeba to zní podle vás nějak jinak. Jako co? Ten pohyb? No, to furi-furi mě připadalo jako, jsem si myslela, že je to kuli-kuli, jakoby. Kuli, super, super. Tak to je docela vlastně blízký, že jo? Kuli-kuli, furi-furi. A napadá vás ještě něco jiného? Nějaký jiné slovo? V pohodě? Třeba fuj. Třeba fuj. Jasně, třeba fuj. To tam taky může být. Tak klidně si to třeba potom zopakujte a vymyslíme. A teď dáme ještě třetí výraz. Poslouchejme, Hiromi. Tak třetí slovo je daran. Takže slyšíte, třetí výraz je daran. Takže nejdřív si to řekněm, daran. A promyslete chvíli. A zapneme kamery, kdo tam jste, ať se vidíme, výborně. Kdo teda chcete, kdo ne, tak to mějte vyprý. A uděláme teď, až řekneme, tak uděláme daran. Daran. Výborně. Opět, jak vidět, byly to různý pohyby. A poprosíme ještě Hiromi, ať nám řekne. Tak daran je Takže ano, snad to bylo jasné v tom demonstraci. Daran je, když si představte, že stojíte a najednou teď klesnete unaveně na podlahu. Daran. Protože to se používá, když něco je svěšené, sprychlé a nebo bezvládné. Tak, a nebo i když je někdo bez duševný. Takže když se podíváme třeba na ten ocásek, tak je to takovýhle ocásek, který visí úplně dolů. Třeba když kočka vůbec nemá sílu, nebo ne? Ano. Nemá náladu. Tak, a tady jsme vám jenom trošku přiblížili, jak tři pohyby, tři ocásky, kocourka, kosmose můžou znamenat úplně jiné věci. A není to jenom o kočičce, můžeme se takhle hýbat i my. Tak, a teď bychom se chtěli naposledy zeptat, jestli máte někdo nějaký dotaz. A potom ještě máme takovou jednu pozvánku pro vás, kterou třeba na to potom můžete navázat. No, to není úplně dotaz, ale že je to moc pěkně nakreslen. Děkuji moc. Moc mě potěší. Děkujeme. Možná s tím bude souviset můj dotaz, jestli někde obrázky, ilustrace od Hiromi je možné vidět. Jo, webová stránka, kde tam jestli nejsou. Možná teď aktuálně jako obrázky knihy, co vidět, takže to celá v knize, knize se nejlépe vidí, ale webové stránce jsou nějaké obrazy, ale trošku jiný styl. Webové stránka je www.hiromi.cz, obě dvě měkké i, hiromi.cz, a Hiromi je autorka obrazu a slova, tam se můžete podívat. Cokoliv by vás zajímalo, je tam případně i kontakt na Hiromi. A Pavle, můžete, když tak do chatu napsat? Určitě. Odkaz, děkuju. Hnedka píšeme. Tak. A teď bychom vám ještě ukázali takovou krátkou prezentaci.
hned to bude. Otevřít palet na rozdílení. Tak. A tady jsme vás chtěli upozornit na onen workshop. Viděli jste na něj krátkou upoutávku. A Písecká galerie hrou, galerie pro děti, www.sladovna.cz, tak tam se dozvíte všechno důležité. A tento workshop, ten lektorují profesionálové, teda ze Sladovny, a je možné se ho zúčastnit ať už jako veřejnost, třeba se svými rodiči, anebo když se domluvíte, tak i se školní třídou. A ten workshop, ten obsah je úplně jinak. Ano. Ještě jako, co jsme dělali dneska. A je tam, můžete i pracovat s animací. Ano, tam je vlastně Hiromi kniha úplně rozanimovaná a stanete se tam opravdu malíři slov, vznikne z toho i nová skladba. Tak, pokud byste měli zájem o Hiromi knížku, tak my jsme to vydali společně s nakladatelstvím Artmap. A protože teď jsme v takové pořád ještě trošku omezenější době, takže na jejich e-shopu knihy.artmap.cz, tak tam si můžete knížku objednat. Případně samozřejmě k dostání třeba i ve Sladovně nebo v jiných knihkupectvích, ale teď je toto je asi teď ta nejlepší cesta. A do třetice jsme vás teď chtěli pozvat. Jak zní, protože Vodňanská knihovna udělala teď takovou soutěž na téma, jak zní jaro ve Vodňanech. Ale pozor, nemusí to být jenom ve Vodňanech, může to být v Písku, anebo v Chelčicích, anebo v Praze, nebo z různých jiných míst, odkud z vás teď vidíme, kde jste, tak i tam to si můžete třeba snažit se zaslechnout nebo si představit, jak to třeba zní, když rozkvete sněženka? A nebo jak zní pupen, nebo jarní déšť, nebo jarní slunce? A nebo jarní hrom? A až do konce dubna můžete vaše slova posílat na adresu Vodňanské knihovny a potom se ta slova všechna vezmou a bude se s nima potom dál vlastně pracovat ve Vodňanech různě ve veřejném prostoru, protože každé slovo, to, které ještě nikdo nikdy neslyšel, tak které jste třeba takhle vymysleli, tak každé slovo takhle může zaznít a vyjádřit to jaro. A k tomu jsme vás chtěli srdečně pozvat. A zároveň tři, kteří budou vylosováni, tak dostanou také Hiromi knihu. Tak. A teď to snad uděláme dobře, doufám, že nás vrátím sem a dám přestat sdílet. Je to dobrý? Vidíte nás? Výborný, vidíme vás na velké obrazovce. A říkali jsme si, že do hodiny to bude tak akorát, takže máme ještě pár minut, tak pořád máte ještě teda jedinečnou, máte pořád prostě možnost se nás zeptat nebo cokoliv říct a potom se s váma rozloučíme, ale doufáme, že ne na dlouho, protože my rádi děláme workshopy, ale většinou naživo, ne takhle online, to vlastně máme dneska poprvé. Já musím říct, že i když je to premiéra, tak se vám to báječně daří. Dokázali jste nás rozpohybovat a určitě jste nám vnukli spoustu zajímavých myšlenek a impulzů, jak nad světem přemýšlet. Protože mě třeba zaujalo, jak zní, když rozkvete sněženka. Tak bych se chtěla zeptat vás, využít té příležitosti, že vás tu máme, a zeptat se vás dvou, jak každému z vás jednomu zní sněženka, jak rozkvétá. Tak vidíte, děcka musí přemýšlet. No, mi napadlo, jak ona takhle květy dolů, ale takový, takový puk. Mně napadlo poniu. Takhle pro mě rozkvétá sněženka. Krásný. Možná by někdo z dětí chtěl říct, jak pro ně rozkvétá sněženka.
Zdá se, že spíš pohybem se to dá vyjádřit. No, ano. A i to je skvělý, jak vidíte, můžete se jenom hýbat, vyjádřit to pohybem. Není to potřeba jenom slovem. Máme tam něco v chatu? Tý. A ještě další? Možná slovíčko se k nám dostane, dáme tomu chvilku. To krásně vyjadřuje ten zázrak. Měl. To je sněženka. Mě měl. Měl. Krásný, wow. Teda. Tohle musím říct, že byl moment, který mě nejvíce překvapil, jak zní pohyb. Že to není úplně běžné, nad tím tak nepřemýšlíme a přitom pohyb vydává spoustu zvuků. Tak děkuju za tenhle impuls. Budu se rozhlížet víc kolem sebe. Děkujem a nám přišlo i skvělý, že na ten jeden pohyb jste všichni reagovali, jak jste chtěli a to je vlastně, to nám přijde na tom to nejlepší, že to je tohle pozvánka, aby každý dělal, jak zní svět podle něho nebo podle ní. A chce to odvahu a té není nikdy dost. Protože přece jenom jsme zvyklí používat ta citoslovce nebo ta slova, která už tady dávno před námi někdo vymyslel. Takže přijít s něčím novým je něco, co určitě obohacuje naši českou kulturu, takže díky za to. Japonská kultura je určitě velkou inspirací v mnoha jiných ohledech, jak jsme s vámi zažili už díky haiku lekcím a díky workshopům s origami. Tak já věřím, že se brzy potkáme v knihovně v reálu a budeme moct v těchto aktivitách třeba i pokračovat. Děkujeme. Děkujeme. Těšíme se. Jari. To je krásné, že v tom je to jaro. I to jaro, ale zároveň i ta sněženka. A, no, ale bych chtěla říct, že třeba ta kniha i haiku workshop, co jsme mohli dělat v knihovně, je to jako něco inspirace od Japonska vám ukážeme a tak. Ale skrze toho taky hodně dostávám i já od české kultury, jak jako reagují děti, nebo jak reagujete teďka. Takže opravdu to se i bohatí, já to znamená, jako to bohatí i Japonsko, jako trošku, jako, jak toho je zdaleka. Vzájemný dialog je prostě nesmírně důležitý a obohacující obou straně. Tak to mám radost, že dneska se knihovně podařilo naplnit, protože to je jeden i z našich cílů, určitě nějaké poznávání a koukání do okolních světů. Každopádně já za knihovnu musím říct, že rozhodně knížku pořídíme do fondu, ještě jsme tak neučinili, protože koronavirus nás tom zastavil, ale já věřím, že až se potkáme, že buď si ji koupíme rovnou od vás, nebo využijeme odkaz webový, anebo zajdeme do sladovny, což je asi nejjednodušší cesta. Takže všichni čtenáři, kteří k nám přijdou, si ji budou moct prolistovat a připomenout si třeba i dnešní workshop, který proběhl online a já vám za to moc děkuju, Hiromi, i tobě, Pavle, že jste se toho nebáli, vyzkoušeli jste si to s námi a věřím, že se tedy příště uvidíme. Takže jestli nikdo nemá opravdu žádný dotaz, ani nějakou potřebu ještě něco do chatu říct, tak se s 18. hodinou rozloučíme a každopádně, jak říkám, budeme se těšit na živé setkání s vámi. My taky moc děkujeme a zdravíme všechny. A přejeme hodně úspěchů i vaší druhé knize. Těšíme se na ní a určitě ji podpoříme. Prima. Takže já vám mockrát děkuji a mějte se hezky. Děkuji. Krásný večer. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme. Děkujeme.